Vítejte u speciálu Ligy na ruby. Dnešním tématem bude nejenom Slovácko, ale taky mnohem víc. Podíváme se i za hranice dnešního českého fotbalu. No a to společně s brankářem Filipem Nguyenem. Dobrý den, Filipe, rád vás tady vítám. Dobrý den, zdravím vás, děkuji za pozvání. No a na Slovácku zůstane pevně ukotven Michal Koštuřík, který ani nemohl jít se psem. Nakonec jsem to stihl a Filip byl taky ze psem, stihli jsme to oba, super. Čau, čau chlapi. A myslel jsem, Martine, že řekneš to jméno klubu, ve kterém Filip chytá, netroufis. No já jsem se na to chtěl zeptat, protože já jsem si hledal, jakým způsobem se to vysloví. A jako řekl bych Konggang Hanoi, ale nejsem si jistý. Jo, myslím, že by vám rozuměli, že tady to není zase tak složitý. Takže Konggang Hanoi, mistr vietnamské ligy z minulého roku. No, jaký je to pocit? Tak minulá sezona byla taková trošku zvláštní, protože to byla taková vložená, protože tady se přetáčí vlastně cyklus, aby byl stejně jako v Evropě, podzim, jaro. Že to byla taková neúplná sezona. Já jsem vlastně odchytal v podstatě jenom půlku, takže pro mě je takový poloviční titul, spíš si považuji. Rozumím. No a jak jste se rozjeli vlastně v této sezóně? No je to takový nahoru dolů, vlastně tak jsme druhý, což je po tom začátku docela dobrý. Ztráceli jsme nějakých 7 bodů na prvního, tak jsou to 4 body a teď vlastně po repre pauze, která je tady vlastně kvůli U23, takže s těma hned hrajeme vlastně s těma prvníma, takže důležitý zápas. U23, to je docela nezvyklý. Nemáme. No každopádně repre pauza byla kvůli vám i z důvodu Asian Cupu, že jo, tak to byla trošku jako větší repre pauza. Jak jste si vlastně užil takhle velký turnaj v barvách vietnamské reprezentace? Tak užil bych si ho víc, kdybychom získali nějaký body, což se bohužel nepovedlo, ale myslím si, jako, že zápasy jsme odehráli dobrý. Myslím, že dobrý zkušenosti pro všechny kluky, protože tam máme hodně mladých. Ale bohužel to nedopadlo a měli jsme 3 prohry, no, takže z tohohle hlediska zklamání, ale jinak určitě skvělý zážitek. Jak se vlastně i vyvíjí vietnamský fotbal? Tak samozřejmě nemůžu se dodat, protože jsem tady nějakých 10 měsíců, ale co všichni říkají, tak to jde nahoru, ale jako ta reprezentace zažívá temný období, že nějaká generační obměna. Vlastně nám vyhodili tykonej trenéra, protože se moc nedařilo, takže doufám, že teď to zase půjde nahoru a vlastně za minulýho trenéra bylo víc úspěchů, tak doufám, že se zase vrátíme do tohohle období. Každopádně jaká to byla i pro vás vlastně změna, že jste přijal vietnamské občanství, začal jste hrát za vietnamskou reprezentaci, což si myslím, že i pro tu českou vietnamskou komunitu v Praze muselo být docela velký pozdvižení svým způsobem, umím si to představit, ale nevím, jaký to je samozřejmě. Nevím, jaký to je třeba, že i tatínek pochází z Vietnamu, že jo, vlastně z Haiphongu, z třetího největšího města ve Vietnamu. Tak jak vlastně to vnímalo okolí a vaše třeba i rodina, že jste takhle začal hrát za vietnamskou reprezentaci? Tak se týče nějakých jako českých fanoušků, tak jsem toho moc jako nezaregistroval, ale samozřejmě Aha. Tady ve Vietnamu to mělo obrovský ohlas, protože vlastně jsem jediný naturalizovaný hráč, tak on vlastně jsem tam byl, takže se o tom dost psalo, byly pozitivní ohlasy a samozřejmě i rodina byla spokojená, protože přece reprezentovat ať už Vietnam nebo Českou republiku, tak je obrovský úspěch a vlastně i ten Asian Cup jsem vzal mámu, tátu, manželku a myslím, že i pro ně to byl skvělý zážitek, protože se hrálo na těch stadionech z mistrovství světa a myslím si, že i dobrá atmosféra byla, takže jsem rád, že i vlastně rodina mohla zažít atmosféru takovýhle turné. Tak to je hezký. Vy jste vlastně byl do tady této fáze kariéry, než jste přestoupil do Vietnamu, pevně spojen s českou ligou, s českými kluby, sledujete je pořád? Jo, tak snažím se, samozřejmě mladit tady českou ligu není úplně ideální, ale třeba Slovácko se snažím koukat každý zápas, i třeba ten časový posun nebyl ideální, takže vlastně tady se hrálo třeba od půlnoci, takže jsem viděl třeba poločas, pak jsem usnul a snažím se jako sledovat, ale říkám, jako je to složitější, protože se to často seká a člověka to nemá pak nervy, jo. Takže koukáte hlavně na Slovácko? Jo, určitě hlavně. Hlavně Slovácko jsem sledoval, vlastně třeba s Feštím si občas jako napíšu, takže jsme v kontaktu takhle.
No a co na to říkáte vlastně, jak se teďka Slovácku daří od přelomu nového roku? Tak samozřejmě podzim bych řekl, že byl výborný, ten konec podzimu byl, bych řekl, až nad očekávání. A tak samozřejmě nějaký, když to řeknu, jarní útlum, ale pořád jako není nic ztraceného. Samozřejmě čtu nějaké vyjádření, že už se jako vyloženě nesoustředí na to, aby se hrály poháry, ale když to vidím já, tak věřím tomu, že se do těch pohárů zase můžu dostat. Takže dám slovo i do Vizovic. Košto, máte nějakou valašskou reprezentaci? Ale teď prozradil, kde bydlím, ty člověče. To je hrozný, když mě zvoní Tu fanoušci. fanoušku tam teď bude. No právě, Tak fakt zase, hele, zase jako 100 obyvatel to nemá, že ne. Bydlíme u lesa, nikdo nás neví do teďka. No. Teď jo? nevím, co se stál, člověče. No jestli máte i nějakou valašskou reprezentaci, jako u vás? Valašsko ne. Volek Polívka ještě nezaložil, už se moc nejezdí. Máme tady Rozumím. třetí třídu, úpadek, myslím, tam budu ještě hrát do útoku, nemají střelce prý. No ne, konec srandy. Jestli se Chtěl jsem se tě bavíme o taky vlastně zeptat Slovácku. na Slovácko právě po přelomu nového roku a co na to říkáš? Co se tam děje? No, jako špatný, no. Jako hodně špatný. Jsem z toho trošku zklamaný, protože jsem si myslel a všude jsem to tvrdil i vlastně v lize na ruby několikrát, že Slovácko bude čtvrté, bude hrát poháry a tím, že odjeli vlastně v zimě na dvě soustředění do zahraničí, což v Česku vlastně si může dovolit jenom Sparta, Slavia, a Sparta to ani nedělá, myslím, že jezdí na jedno, tak jsem si říkal, že tam fakt se dělá jako zase prostě hodně pro ten úspěch, ale to jaro je fakt špatný. Jo. A trošku mě jako zarazili teďka slova Martina Svědíka, který Slovácko je šestý před posledním kolem, hrají na hřišti před posledním Budějovic a vlastně on řekne, už předtím to říkal, že vlastně šestka je vůbec nezajímá, nebo to umístění je vůbec nezajímá a že se musí vrátit k nějakým základům té hry, což jako je jako jo, logický, já tomu rozumím, ale jako od něj mi to přijde jako zvláštní, protože měl vždycky ty ambice, Filip to může potvrdit, on přece je vítězný typ a jako když trenér z šestého místa kolo před koncem řekne, že je mu jedno, jestli budeme šestý nebo sedmý nebo osmý, že musíme se zaměřit jako sami na sebe, na své výkony, tak mi to přijde, že už jako jak kdyby jako tu ambici jako ani neměl, jo? Což samozřejmě on končí, takže logicky na nic už teďka asi vyloženě tlačit nebude, ale jako nebyl to pro mě jako úplně jako dobrý signál, protože já kdybych byl šestý kol před koncem, tak řeknu prostě za každou cenu chci být šestý, v Budějovicích vyhraju a jako pojďme na poháry, pojďme, jako máme kousek od čtvrtého místa pořád, je před námi nástavba. A takhle tohle jsem úplně jako nepochopil, nevím, jak to na Filipa působilo, ale za mě takhle dřív by jako nikdy nemluvil. Jako. Tak já, když jako to tak, samozřejmě na vás to asi působí jinak, ale jak já znám třeba trenéra, tak já jsem přesvědčený o tom, že to, že on končí, tak naopak je pro ně ještě větší motivace, aby to Slovácko dotáhl co nejvíce do těch pohárů a samozřejmě, nebo já to vidím tak, že on vlastně tohle to řekne, že nezajímá šestka, aby sundal v podstatě ten tlak z toho týmu, protože kdybyste tady přišel do té kabiny a řekl byste, jedem do Budějek, který hrajou vlastně o život, musíme tam vyhrát, že musíme být v šestce, tak si myslím, že tomu týmu by to ani moc nepomohlo. Takže já vidím, že Doufejme. prostě on se jako trenér vyvíjí i si uvědomuje nějakou jako důležitost mentální stránky na ten tým, což už vlastně i za mého působení tak bylo, že si pak uvědomil, že třeba něco neměl říkat a že i s tímhle se naučil jako rozpracovat, bych řekl. Takže na někoho to může působit takhle, jakože trošku odevzdaně, když to řeknu, ale kdo ho zná, tak ví, že prostě on po těch klukách tam vlastně bude jako by šlapat dál, ale ten mentální tlak si myslím, že si uvědomuje vlastně, že je hodně důležitý a tímhle se snaží pomoct. To je super zajímavý, jak to říkáte. V čem jste třeba za ty 2 roky, že jste strávil ve Slovácku, dá se říct, v čem jste třeba právě po této stránce vnímal, že se Martin Svědík snaží posouvat? Tak Jestli já když jsem třeba máte přicházel, nějaký konkrétní příklad třeba i. jo, určitě. Vlastně, když jsem přicházel, tak samozřejmě jsem ho znal z ligy, viděl jsem, že ať už po zápasových rozhovorech nebo na tiskových konferencích byl, jak bych to řekl, takový jako hodně přímý, jako kritický i k hráčům. A vlastně potom, když jsem odcházel, nebo vlastně, když se třeba hrála i ta konferenční liga, tak i takhle jsme tam měli takový, když to řeknu, temný období, kdy se nám úplně nedařilo, byl na nás velký tlak. Hlavně třeba konkrétně na mě, protože jsem tam udělal nějaké chyby, rozmazávalo se to hodně v novinách,
pan Koštuřík určitě ví, že on Na toho tě hodně sedí napsal. kabrankáři, to je vždycky takový Přesně, téma, jako... přesně, že on toho taky hodně napsal a vlastně i po tomhle všem si pamatuju, že pak jsme vlastně seděli, to bylo po tom NIS, když jsme prohráli 1-0, tak si mě zavolal a měli jsme spolu prostě rozhovor. Normálně, když bych to řekl, ne úplně jako trenér hráč, ale spíš i takový jako kamarádský, dá se říct, že prostě bylo vidět, že ho mrzí, jako že mě se nedaří, že vidí, že nejsem v pohodě a uvědomoval si, že prostě on třeba všechno tohle to začal tím, že na začátku vlastně sezóny, že třeba jsem dostal nějaký gól, který nebyl vyloženě můj a on na tiskovce řekl, že jsem nechytl nic navíc. A pak samozřejmě se to chytli novináři, nabalovalo se to, ty lidi si přečtou v novinách, pak lidi na sociálních sítích píšou, pak třeba i kluci v kabině si přečtou, že vlastně on nechytí nic navíc a ví, že se to jakoby nabaluje, nabaluje. A teď vlastně, co tak sleduju, tak už není tak, že by vyloženě někoho, jako, když to řeknu, sundal na té tiskovce nebo na tom rozhovoru, že někdo udělal vyloženě chybu. I přesto, že vím, že ty novináři se na to často rádi ptají na konkrétního hráče, na konkrétní gol, na konkrétní výkon, tak už je prostě takovej, že ví, že ty hráče musí chránit. A myslím si, že v tomhle se hodně posunu, protože mě to třeba tenkrát taky pomohlo, tenhle náš rozhovor. Bylo to, jak říkám, po tom zápase, když jsme prohráli 1-0 v NIS, měli jsme spolu rozhovor, cítil jsem z něj, že prostě on mi dál věří. V NIS jste vyhráli, ale... Pak v NIS jsme vyhráli, ale doma jsme prohráli, že? To bylo před NIS. Jo, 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 vlastně jo. Mezi těma zápasama, tam jsme hráli ještě s Bohemkou, tam jsme prohráli, myslím, 4-2 doma. Tak tam vlastně jsem měl ten rozhovor a pak vlastně i před tím zápasem v NIS už, tak jsme spolu znova mluvili, říkal, že prostě mi věří a že ví, že jsem jako dobrý golman, že mám ty schopnosti, ale že prostě všechno je v hlavě. A myslím si, že tenkrát ten zápas se mi povedl a pak vlastně i celý tým se jakoby tímhle otočil a věřím tomu, že teď se může stát něco podobného, tak vlastně i dobrý bod z Plzní, bych řekl, že se to vlastně otočí a ta deka z toho týmu spadne, jako se stalo tenkrát a pak už bych řekl, že to bylo asi jako veselější. No. Takže v tomhle mi přijde, že se jako trenér hodně posunul a myslím si, že je to i vidět. Já k tomu jenom jako novinář s tím souhlasím. Jo, všiml jsem si to taky, už jsem to možná někde říkal. Ano, Martin Svědík už v tomhle udělal velký jako posun. Samozřejmě pro nás novináře to je v úvodovkách posun k horšímu, protože on už teďka takhle jako otevřený není, což jako se asi shodneme, že to vnímáme stejně. Takže když já mu hodím nějakou udíčku na nějakého hráče, tak on si tak nechytá jak dřív. Samozřejmě jako pro ten mančav je to lepší a já taky jako oceňuju, že tenhle jako pokrok udělal sám v sobě. Byť třeba čtenář jako někdy čeká od něj něco jako peprnějšího, tak už si dává pozor, což neznamená, že nemluví zajímavě, samozřejmě mluví dál zajímavě, ale už nejde do těchto úplně konkrétních věcí na úplně konkrétní hráče. Ta kritika na golmany tam tehdy byla, Filip asi určitě byl občas i na mě naštvaný, že jsem se toho občas taky chytnul, ale já tomu rozumím, každý máme svoji práci, ale teďka už si Martin Svědík dává opravdu pozor a myslím si, že to určitě to není na škodu. Každopádně rozumím i tomu, co říkal jako o tom tlaku, který teď přináší na to mužstvo, pokud teda, já ho neznám z kabiny, pokud Filip si je jistý, že v kabině mluví jinak než na veřejnosti, tak je to úplně v pořádku, takhle to trenéři mají a já opravdu věřím, že to Slovácko jako furt má svý ambice a může nám to dokázat do víkendu v Budějovicích. No. Pokud tam prohraje 3-0, no, tak to trošku bude vypadat blbě, co jsme tady teďka řekli, ale já věřím, že jako Martin Svědík se nechce loučit před mým místem. Proč Martin Svědík přerostl Slovácko a jak se to prakticky projevovalo i v klubu, kam by mohl zamířit spíš v budoucnu a co bude teď se Slováckem po Martinu Svědíkovi, co trenér a kádr, poslechněte si celý speciál o Slovácku na liganaruby.cz. I kluci, jakoby prostě, nebo i já jsem třeba vnímal, takže jsem viděl, že prostě ten trenér už ten klub prostě přerost. Už vlastně tenkrát, když mě končilo hostování, už já jsem byl vlastně první rok na hostování a Slovácko chtělo uplatnit tu opci na přestup, tak pro mě bylo jakoby důležitý, jestli trenér zůstane. Řeknu to blbě. Myslím si, že Martin Svědík, nevím, jak to říct, normálně bude na tu Plzeň čekat. Prostě. Je na čekačce. To je můj tip. Baník, samozřejmě velký téma, jako varianta číslo možná, jako když si vezmeme, jestli Martin Svědík začne trénovat někde od prvního kola nové sezóny, tak si myslím, že v tuhle chvíli to může být jedině v Baníku. On se vyloženě jako nikam spát nebude a myslím si, že i ta pauza od fotbalu, že vyřešňatky možná jako vážně přemýšlí, že ví, že se prostě potřebuje odpočinout, že teď prostě
posledních 6 let byl v jednom kole, v podstatě na jednom místě, bylo to pro něj hodně psychicky náročný, takže dokážu představit i, že nezačne sezónu v žádném klubu a prostě počká co a jak a že si užije prostě ten čas s tou rodinou, protože on je hodně fixovaný na tu svoji rodinu.